Josef Matějovský, záložník FK Slavoj Stará Boleslav. S fotbalem jsem začínal zhruba v 7 letech v Houšce, nedaleko tady Lázeňský, hřiště Lázeňská, a začínal jsem se svým bratrem. Takže to jsou takové první vzpomínky na fotbalové klučky. Takže já jsem začínal na Slavoji, takže ve Staré Boleslavi. Poté jsem šel do Branice nad Labem, tedy přes Labe. Pak jsem byl ve Viktorce Žižkov, byl jsem v Mladé Boleslavi. A pak jsem prošel kluby jako Dobrovice, Horky, až jsem se zase vrátil do Staré Boleslavi. Dá se říct, že zápasy prožívám moc. Žiju tím a snažím se pořád kluky hecovat, protože se snažím být vítězný typ, přenést to na ten zbytek mančaftu a nerad prohrávám, takže to prožívám hodně, ať je to zápas při tréninku nebo i při zápase, tak vždycky chci vyhrát. Větší fotbalový úspěch je asi datuje se před 18 lety, kdy mě teda zrovna bylo 18, ale vyšel jsem z dorostu do chlapů. Tehdy si pamatuju, že jsem nastoupil byť na 8 minut za Mladou Boleslav. My jsme hráli tenkrát ČFL a porazili jsme v poháru právě největší hvězdu České ligy, což byla Sparta Praha. Vyhráli jsme tehdy 1-0 a tomu zápasu přiblížilo cca 4000 diváků, takže to je můj největší fotbalový úspěch, který jsem dosáhl. Zápasy tady na Lázeňský jsou specifický tím, že nás tady podporuje dost fanoušků, kterým za to strašně moc děkuju a doufám, že na nás nezanevřou a budou nás chodit podporovat i do budoucna.